Tady je váš oblíbený DJ Vince Fontaine. Věřím, že tenhle den relax a rock and roll, ať vás teď provází. Hej, prázdniny jsou v tahu a je tady první školní den. Už vidím lidí proudy hnát se do té boudy. Vítejte na rajdu. To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej, no náš auťák. Ten bude mistr na dráze. Já říkám jo.